Vracím se zase na Letnou. Čau. Dneska se tady hraje finále poháru MOL Cupu. Super. A utkává se v něm Sparta ze Slaví po 21 letech. Po druhý v historii samostatné české ligy. Ohromný dva kotle, se jen tak nevidí. Je derby přímo ve finále. Moc se na to těším. Několikrát jsem měl fakt husí kůži. Nebude tam jenom sektor, obyčejný sektor hostů, jak to bývá v lize, ale... Stadion je napůlku rozdělený mezi Spartany a Slávisty. Bude to asi velká divočina v lidišti, si myslím. Kluci se těší na pohár. Tak aby mě to ještě dneska víc bavilo, aby mě to víc vtáhlo, abych se mohl zafandit, tak jsem si vsadil, jo. Že po 90 minutách to bude remíza. To si fakt myslím, jde to do prodloužení. Já dneska čekám penalty. Že dá Kuchta góla v zápase. A že víc rohů bude mít Sparta, protože si myslím, že zase bude klasicky tlačit a bude prohrávat. Tak schválně, za 8 pětek můžu vyhrát 1040. Tak musíš se na ten staráč nějak naladit, viď? Jinak samozřejmě policajti, tyhle ty žokejové jsou na každém kroku, tisíce těch cajtů tady je. Ponorky, vrtulníky, všechno tady je. Doufám, že dojde i na pejsky. Teda, doufám, že nedojde na pejsky na hrací ploše. To Fatscherovo umí, zdravíme. No tak já jsem teďka na hlavní tribuně. Chtěl bych mít neutrální místa, lístek samozřejmě sem nemám, asi mě vyhoděj. Ale ty vole, hele, to není obyčejný sektor hostů na Letný, tyjo. Dobrý jako slávisti. Sparta taky super samozřejmě, ten kotel bude za celou bránou. Doufám, že to bude z jedné strany na druhou, chore a všechno. Těším se na to strašně, jako z toho fanouškovského hlediska. I teda dost na fotbal. Zapejris je na střídačce. Jsou tady všichni. Horcígl je tady, Radek Kováč, Dušan Uhrin, ředitel České televize, každý tady je. Teď byl krásně slyšet speaker v kotli Sparty, hlavně kurva, pořádně fanděte. Jo. Ten si to všechno natáčí, bez těch kráčků by to nešlo, no. Na tenhle zápas, na to finále dostali Sparťani něco málo přes 6000 lístků, to samý slávisti, zbytek pro partnery fotbalového svazu, no. Takže je to takhle napůl rozdělený, tamhle je taková nárazníková zóna, tam jsou ty 4 sektory zavřený. Jak se těšíte na fotbal? Dneska nádherně, dneska Sparta vyhraje. Vy jste říkal, že jste přijel zdaleka, odkud ťaž? Hovorany. Kde to je? Hodonína, hezky pěkně. Mějte se. Tak slávisti už se předvedli, vytáhli ohromný, krásný choreo, jako moc mi to líbí. Super. Krásně se to plní, bude tady úplně narváno, je to vyprodaný. Ty kotle, jako to musí... Ty se musí předhánět, to bude super atmosféra. Doufám teda, že jo, jo. Jinak na Letný prakticky nejsou ploty, máme takový plexisklo. Jako jo, někde se najde nějaký plot. Ale přelíž se to dá krásně, no, tak uvidíme. I politici tady jsou, Ježíš Maria, ten Březina, Bambula z ČSSD. A ještě chci moc poděkovat vám, bláznům, co mě sedujete na Instači, protože se mi udělalo volno na poslední chvíli na tenhle ten zápas, tak jsem neměl lístek, napsal jsem tam, že ho scháním. Díky moc, sehnal jsem, díky moc, sledujte mě na Instači, jste nejlepší. Super! Strašně se mi to líbí, strašně! Tak doufám, že vyhraju já a můj tiket. Taky jsem marně hledal sásku, jestli tam budou pejsci na hřišti a štěkat zase, jako to je tradice, že jo? Tak uvidíme, schválně. Sadit se na to nedalo. A já bych se na to vsadil, že budou. Se začalo hrát, jdu Ramos jako blázen. Ramos jako prase. Nekecám, ale normálně jsem měl husinu z těho pošvita. Pak jako ohromný dva kotle, se jen tak nevidí. Vy
píská to stejný rozhodčí, Černý, který pískal to poslední derby, který se docela povedlo, že se ho tak neřezalo na tom hřišti. A co si myslím, že jsem to dvakrát po sobě povést prostě nemůže. Jestli jo, tak bude velký frajer. A Slávy si už zase něco tahaj. Bomba. Skvělý to choreo, obrana Sparty zatím teda hodně nervózní. No tak ty rohy mi silně nevychází už. V 18. minutě vede Slavie 3-0 na rohy. Severu, Perenu. Myslím si, že Spartě hodně chybí Serencen a Čvančara. A Slávy teda za Fejris, ale Slávy to zatím moc nevadí. Teď Kovář chytil golovku a je tu útok Sparty. Sešívaná invaze, šli jsem pochodem, mají všichni stejný trika, palec nahoru, klobouček dolů. Že by 3-1 už v prvním poločase na Chorea. První žlutka, Kuchta. Já vsadím Redku, jedna bude. Tohleto choreo je jedno lepší než druhý u těch slavistů. Čumím jak blázen, fakt super. Mazec, barva chmolka půl. Konec první půle, 0-0. Asi si do druhé půle ještě vsadím něco, protože ten fotbal nebyl úplně tak zábavný, no. Ale ty tribuny, několikrát jsem měl fakt husí kůži. Nekecám. Tak začal druhý poločas. Čárovi mi teďka zrušil roh pro Spartu. Mohlo to být 3-1. Na rohy aspoň. Tribuny super. Na hřišti jako nuda zase, no. Tak vám dám takovou zajímavost, jestli to víte, tak v samostatné české lize od 93. byla Sparta 12krát ve finále a 7krát vyhrála. Slavia byla 6krát ve finále a 6krát vyhrála. Takže na poháry Sparta vede o 1, 7-6. Strašně drahý choreo. Dobrý. Na rohy 4-0. Kope Slavie. Thank you.
můj tip se vyplňuje. Slavě bude vést, Sparta to srovná, jde to do penalt. Odchází Haraslín, který je totálně z formy. Super zase představení slavistického kotle. Ty jsi měl 1-1 a penalty, takže 3-2-2 a penalty. Moc to nevidím. Jinak tady na hlavní samozřejmě ticho jak v rubě, ale za branka má to fandí skvěle, až mám z toho fakt opravdu husinu místama. Ale točím to z neutrálního území, tak jsem tady. Tak jdu za žlíku a je tam slyšet na záchodě u mušlí, kdo vede. 17 037 diváků teďka lásili a myslím si, že se tady rozsvítí za chvíli. 75. minuta, bohužel s brněnským kotli úplně odešel ten hořejšek. Ta horní tribuna je opařená. Slavisti jsou teď hodně na hlas. Tak hraje se dál, gol to nebyl. A dvořka dobrá, pak jako pětihvězdičková. Teď už zase jo, všichni Spartanci to užívat. Spíker tam dělá, co může. Radek Kováč, viděli jste? Kluci se těší na pohár. Sešívaná invaze na Letný slaví. 88. minuta. Spartě už toho moc nezví. Ale Sparta umí ty nastavení. Fakt slušná prezentace, tady tribuny sebe. Tak já jsem si přišel, nějaká 94. podle mě minuta do konce. Tady za mnou se bude slavit ve velkým. Dokonce se tam postavili stupínek pro spíkra, koukám. Dobrý. Tady pán si točí domácí video. Obličeje, normálně, detaily, tam jede do kotle. Jdeme se podívat, jestli budou i pejsci. Pejsci nejsou žádný. Tady se bude slavit. Thank you.
říct, že Spartani jako hráč na to dneska neměli, bylo to slaboučký, fakt to bylo slabý. Slavisti hučej, Spartani si jdou pro druhý místo v poháru. Jarda Tvrdík, vysloveně kšiltovkový typ. Měli tady takový užraný kreatury z těch skyboxů, ale tamhle to jsou fanouci. Vyjazují vozíčka ze fanouška velký určitě. Tady pán dokonce běžel, aby pán musel ze hřiště. Trošku rozum, ne, že jo? Já vím. Ten pík v tom obleku, jak vyhodil toho vozíčkáře, tak jsem mu trošku řekl, jako, že jestli z toho má dobrý pocit, jak mi poslal pusinku. Fotbal je výborný, derby jak má být, že jo? Poslední derby skončilo 3-3, takže to už vyrocený. Kordyš přišel o pohár, že jo? Co říkáš za atmosféru? To vidíme, ale to vidíme, že jo? Děkovačka, to musí být. Co to je atmosféra? Takže jo, ve Slavě byla lepší atmosféra. Pouště do toho ty reklamy, jo. Tak to bylo derby pražských S ve finále poháru. Pohár slaví Slávie. Je to 7-7 na poháry. Sedmá účast Slávie ve finále a sedmá trofej, což je neskutečný. Neskutečný byl i ten kotel, co tady na Letný vytvořili. Nepamatuju, že by to v derby někdy takhle vypadalo, ale dneska to bylo rozdělené na dvě půlky, takže si to asi slávisti hodně tady užili na Letný. A liga bude hodně zajímavá ještě. Tak, tiket mi nevyšel vůbec, ale na co bych si nevsadil, tak to, že Sparta vyhraje v Olomouci po tom dnešním výkonu. Tak to jen tak, Bráníkovo sázkařské okénko. A jestli se vám ty moje videa líbí, tak budu rád, když budete odebírat můj kanál a budete mě sledovat na Instači, protože tam si s váma nejvíc píšu a domlouváme se na všem možným. Dopadlo to tak, jak dopadlo, Slávě vyhrála. Jsou první. Ale titul zůstane náš. Jestli máte rádi moje videa, doporučuji vám, odebírejte můj kanál, já tak uvidím, že vás to baví, že to mám pro koho točit a hlavně vám moje další video třeba neuteče, že jo? Tak jo. A můžu prozradit, že v nadstavbě to derby nezvládnu, to jsem v práci bohužel. A co se týče hokejových fandů, tak jedu na mistrovství světa do Rigy. Tak doufám, že tam uděláme českému nároďáku hokejovýmu pořádný kotel. Čau kotelníci. A jestli ti to nestačilo, tak na Hero Hero najdeš bonus. Zase jako vždycky díky, že mi tam odebíráte a že mě podporujete. Čau. Co na to říct? Mohl nám fouknout rozhodčí jako proti Liberci, že jo, v 97. vůbec bych se nezlobil. Atmoška byla neskutečná, Slávka teda mě fakt překvapila dneska.
dobrý, ale chybělo mi tam trošku víc toho chorea, no, nebo jako... Bývá nebe, my jsme slávě, ACS!